Další zajímavý zápas, který bude už v únoru z českého pohledu, nebo vlastně z pohledu i, že si teďka ve stejný váhovce je Jirka Procházka s Dominikem Reesem. Jak vidíš tenhle ten souboj? No, jako jsem na to zase hrozně zvědavej. Já myslím si, že jako Jirka na ní, myslím si, že by ho mohl porazit, myslím si, že by na ní, ale zase taky to je, je to těžký soupeř, ale myslím si, že Reyes je trošku přeceňovaný kvůli tomu, jaký udělal zápas s Johnem Jonesem, protože on že měl prohrál na body, ale velmi těsně. Podle, mnohých, že, podle mno, mnozí říká, že měl vyhrát. Ale myslím si, že to je kvůli tomu trochu, že John Jones je už v té fázi, že v tom zápase neudělá víc, než musí a že vždycky jako zbytečně neriskuje, zbytečně se nedře a prostě všechny ty zápasy vyhrává fakt jen o, trošku, o kousek, jo? Což, což prostě spousta těch, což já nevím, třeba že Floyd Mayweather dělal to samý, že jo? prostě neudělá víc, než musí. Vyhraje. s přehledem, aniž by byl nějak ohrozený, že by ho třeba no, nebo takové. Jako. Přesně tak. Takže on několik těch posledních, ale mu to lidi vyčíte, že poslední zápasy, že vypadá, že, že, jako, že prostě nevypadá tak dobře a že stěží vyhrává. Ale myslím si, že, on, že furt má tam tu rezervu a pořád přesně ví, kdy, kdy musí zabrat a kdy, kdy, si může, kdy si může trošku odpočinout. Takže myslím si, že kvůli tomu ten rejs dostal takovou auru prostě tady najednou, to je borec, který, který skoro porazil Jonese, možná tady jeho nástupce. A myslím si, že, že Jirka myslím si, že by ho mohl, mohl, mohl dát. No.